Ok, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa. Dneska tady nemáme jako hru, ale zároveň máme hru. dneska jsem totiž na mém videu, nevím jak se jmenuje, Minecraft for Windows 10 Skywars Overpowered Items. Chtěl jsem takovýhle video, že reakce na starý videa, nebo ne, to není úplně starý, ale prostě reakce na moje starší videa, už jsem chtěl udělat třeba tak měsíc předtím, ale říkal jsem v tom videu, jsem říkal, kde jsem byl na mobilu, jsem říkal, že se mi nechtělo natáčet na mobilu, takže takhle. Tak jsem nakonec si řekl, OK, tak teď to natočím. Tohleto video jsem vlastně chtěl natočit, protože jsem viděl video Ciria Curryho, takže jsem se vlastně inspiroval Ciria Curryho. A to je asi všechno, co jsem tak chtěl říct na začátek a jdeme si to pustit. V tom videu samozřejmě nemluvím, protože to je Bandicam, jak jsem říkal, takže v tom videu nemluvím, takže budu asi mluvit přesto, takže jdeme na to, dejme tomu, že to bude normální video a žádný moc fail, to už nebude, já se toho moc nepamatuju. Hledání serveru, wow. To je prostě tak, že je ještě starý skin, jo, zase. Já jsem to měl vážně v češtině, jo. Egg hunt complete. No tak, co uděláš? Skywars. Jasný. Overpowered. Já jsem furt dával overpowered. Co tohle to je? 4, 3, 2, 1, no. Go! Já nemůžu z těch českých názvů. Třeba, co tam bylo teďkon? Ochrana 2, ochrana diamantový meč. Já to mám prostě život v angličtině teďkon. Já jsem to měl v češtině z toho důvodu, že já už ani nevím proč. Kámen. Ten lidi tam lítá. Jinak teď jsem si všiml jednoho názvu nahoře v četě. Sentinel is always watching. Cheating. Vidíte to nahoře? To prostě, to v té době tam ještě nebylo, prostě ještě v té době tam nebyl command lomítko Sentinel Report, takže jste nemohl nikoho nahlásit. A já jsem hrál několikrát s Danem a Icemanem a prostě vždycky to psalo nahoře takovouhle hlášku, že you can report rule breakers at reports.cubecraft.net. Já jsem tam šel na tu stránku, jediný, co jsem tam našel, bylo Java Reports. To bylo jediný, co jsem našel. A nic víc jsem nenašel, prostě jakoby na tomto. Chtěl jsem, potom jsem našel ještě takovou stránku od CubeCraftu na to, kde můžu nahlásit hráče, ale na tom po mně chtělo přihlášení, já jsem tam přidal Gmail, heslo, snažil jsem se něco udělat, prostě vždycky mi to napsalo, že nesprávné heslo nebo e-mail, takže jsem to nechal. Prostě ty hekři, jedno i není čas, těch tam bylo strašně moc, to mě nějak bylo v roku 2020 nebo kdy, já už nevím kdy, ale to jich tam bylo strašně moc, já už asi to ani nepamatuju, ale bylo to fakt hrozný. Ok, jdeme dál. Tohle to stavění, co jste teď viděli, tak to je přesně ono, co jsem říkal, hrajou Egor na sekací mobilu, to je ono. Prostě takhle říká. Jo, dobrý. Rukou, jo, jasný. Love Life Players, nebo no, ne, jak se to čte. Jinak pokud si myslíte, že mám hacky v tom videu, jak prostě klikám, já jsem měl myš, která vlastně jsem držel tlačítko a klikalo to za mě a dělalo to 9 kliků za sekundu. Teďko jsem klikal, možná to vypadalo jako Keylaura. Ale já jsem měl myš, která měla vlastně tlačítko, která vlastně klikala za mě. A já si myslím, že ten Blue Dragon je hacker, hej, protože on... Ne, protože teďko do mě jde jiný hrač, ale tohoto, jak furt klikám, to vypadá fakt jak hacky, ale to jsem měl na tlačítko. A to ten týpek, on dělá jako nějak kdyby, prostě, já chápu, že to může být reach, že má prostě, že to prostě umí dobře PVPčko, v té době se neumí dobře PVPčko, i když teda, jaký to je rok, to se teďko nechci podívat, protože bych to zničil, ale, ok, a prostě mi to připadalo, jo. Jseš v vlogu, dobrý. Jsem si to myslel v té době, ale myslím si, že to hacker není, ale když jsem se díval na to video, tak nevím, to je prostě jedno. Víte prostě, jak on klikal, to je jedno, jdeme radši na další hru, ok, takže. GG, perfektní, fakt normálně. Perfektní, GG, za prvý, nikdo moje zprávy nevidí, za druhý, k čemu mi to je napsat, když už je to v další hře.
A tady uvidíte dva hackery. Tady z toho momentu, tady uvidíte dva hackery a já jsem je nemohl reportnout, protože ještě nebyl ten koment lomenoser. Nebo Sentinel Report, prostě to je zkrátka pro Sentinel Report. Tak, teďkon jsem tady došel, že zabít Steve'a. Ano, takhle jsem kýval s myší, jakože to vypadá, ano, to se přiznám, takhle jsem kýval s myší, aby to vypadalo, jakože mám, jakože dělám jitter click, jako samozřejmě jitter click umím, hej, jitter click umím, akorát prostě v té době jsem držel tlačítko u myši a tam myš tady ufrdím mám doma, ale už ji nepoužívám, protože je rozbitá, količko se totálně prostě, když s ním scrollu s tím kolečkem, tak to prostě nefunguje, bylo to prostě blbý, takže jsem si koupil jinou myš a že jo, já jsem vůbec neklikal tou myši, já jsem prostě jenom držel tlačítko, co dělalo to všechno za mě, takže jsem vlastně úplně, klikání úplně, prostě mě furt bolela ruka, takže už jsem se to naučil a tohle ta myš, že žádný tlačítko nemá a se možná dá, protože ta myš, bylo to takový drhku menší hacker, no. Jak říkal Vítek jednou v danovém videu, že jak to bylo mix hry s Vítkem a se mnou, nebo jak to bylo, už si to nepamatuju, ale říkal tam, že Dan říkal, že to hraju na počítači a mám myš, která má nějaký hackerský útok nebo něco. A já jsem řekl, že ne, že to má jenom tlačítko, co to udělá z 9 kliků za sekundu, blablabla, prostě takovýhle. A víte k tomu, takový menší hacker, no, takže takhle vlastně. A tohle ten týpek Mauro, který mu teď konce stavím, má hacky, koukejte. Ono to možná není vidět. Ale víte, on nekliká, vidíte? On neklikal. On ten týpek reálně... A ještě anti-knockback. Já vám to pustím a uvidíte, jde se nějak třeba udělat, aby to nebylo tak rychlý. Jo, tady. Já vám to zpomalím a podívejte se, jak on, že on vůbec neklikal. On reálně neklikal. Prostě, koukejte, počkat, to je už tady. O to už jsem měl půl srdíčka, to nechci. To bude teď strašně zpomalený, ale to nevadí. Tady aspoň uvidíte, jak vlastně rychle se můžu stavět s tím mostem. Že ono vlastně stačí udělat hop, držet, mezerník a prostě to takhle pokládám pod sebe, ty bloky to nejsou. A koukejte, jo? Vidíte, on ani nekliká a prostě mě zabil. A teďkon už uvidíte, že do něj dostřelil. Bang. A ještě mu to nedal knockback, takže vlastně tohle to byl hacker a ještě tady máme dalšího. Hackera. Tady máme ještě jednoho hackera na středě, který začal lítat, jen tak zničil nic. No. Víte? Žádný knockback. Hacker. Please. Report. Mauro. Moje zprávy nejsou vidět, ale jen tak jsem to napsal. A koukejte, další hacker. Prostě další hacker, prostě Salmon Tiger. Prostě další hacker, který tady lítá. Dva hackery se našel a kdyby tam byl command na ten sir, nebo ten report, tak bych ho prostě nahlásil. Ale už jsem teda jednou, když ho tam, když přidali command na ten report, tak jsem hrál 1v1 a já si pamatuju to jméno toho hackera, ale on se jmenoval Twitch Xenex, nevím, jak to přesně čte, ale Twitch Xenex. Já jsem ho reportl, dal jsem si s ním několik her, aby právě, že ten vlastně ten admin tým, aby viděl, že opravdu má hacky. A já se potom už dal, proto už to prostě jsem to už nechtěl hrát, takže jsem to quitnul. A potom, že jsem chvilku hrál nějakýho týpka, byl lepší než já, takže mě zabil. A zrovna mi ho včetně napsal, že můj report byl dokončený a to hráče, kterých jsem nahlásil, byl odstraněný z network. Prostě byl prostě odstraněný, takže dostal ban. Což bylo takový dobrý, teďka jsem nahlásil nově další asi 3 lidi, protože jeden týpek měl takovej, já jsem to nepochopil, on mě prostě dával třeba, on pokud znát, jak máte třeba Block Wars, tak on mě z jeho ostrova hitoval na můj ostrov, úplně jako na dálku, tak jsem ho nahlásil, prostě mi to napsalo, že můj report vypršel a byl zavřený, protože dostal ban. Nevím, jak to funguje s tím reportem, ale tak jdeme dál. Overpower to bylo jediný, co prostě jsem, že prostě to bylo jediný, co jsem dělal, když jsem měl Skywars rank, tak jsem prostě hlasoval pro Overpowered, protože basic je k ničemu, to jsou jenom chain věci a ladder věci, a někdy tam, občas tam teda máte iron věci, ale je to takový k ničemu a máte tam stonový meč. A možná taky tam máte někdy ironovej a teďkon
v Asidu, že jo, samozřejmě report note ne, ale na Střetrash note vyberu čestku. Zlatý jablko. Když tam předtím, když tam nebyly zlatý jablka, tak ta hra byla úplně perfektní. Tady prostě, když máte zlatý jablko, když sníte zlatý jablko, tak máte úplně nejlepší, já nevím, jak to mám říct, ne nejlepší věci, ale prostě máte, že chvilku vás nikdo nezabije, to z něj, to vypadá jak enchantovaný zlatý jablko, přitom to je normální zlatý jablko, prostě ten regen je strašně rychlej. Wow, wow, perfektní. Proč jsem to zničil, what the fuck? A, to ještě nebyl ten ding efekt, ten ding bow efekt, to bylo jenom na Java. Teďko nevím, jestli to je jenom na Java, furt, a jestli to jenom nějakým texture packem nepřidali na servery, anebo jestli to už přidali i do samotného Minecraftu, jakoby do Bedrocku. Jako vím, že to jsou hrače na mobilu, ale prostě tak utíkat, spadnout, to prostě není tak normální. Jako, dobře, přiznávám se, já jsem tady to dělal, že jsem prostě utíkal na mobilu, dobře. A tady jsem teďkon takhle shiftoval, protože jsem dal F5, a tady týpek, prostě si myslel, že si chci týmovat, tohle byl třeba nejhorší. Ano. A tady mě malom shodilo. Wow. Teďkon si myslím, že teďkon tam bude nějaký týpek, který mě zabije, protože mi dával extrémní kombo. Myslím si, že teďkon dojdu na střed a ten jeden týpek mě zabije, nebo já už se to nepamatuju prostě, ale myslím si, že to bylo tady. Já jsem měl tu kejpu, která je samozřejmě fake, protože ona se hejpe, protože ta kejpa, to je to, že máte prostě, že máte dvě tlačítka a, nebo uděláte dvě kliknutí a máte kejpu. Ale na Java to je strašně cena, ta cape, tady prostě to je nic, to je prostě jen tak, ale okej, no dobře. Já si myslím, že to ten týpek mi dá teďkon kombo, anebo oni jsou ještě tři hráči, tak už na ten poslední mi něco dá to kombo. Kam zdrháš, nezdrhej mi, jo, spadne. To prostě, jak to je možné, nechápu. A to ten týpek mi dá asi nějaký, jo, ale máš pěkný skin. Ne? Nebo co? Nebo dáme nějaký kombo teď uteče? Nebo co se stane? Já si myslím, že mě zabije. No asi jo. Jo, mám malou hápek. Ano, byl to stínu, nám se stínu si dá zlatý jablko, nebo mě teďkon nějak snipne, nebo zastřelí. Jo, sněhovýma koulema mě určitě zabiješ. Nejsem Slovák, ne, žádnýma. Mě. Proč jsem to? Nebo co to bylo? On to reálně ničí, když tam je cesta. A teď mě nějak zhodí, ne? Nebo něco se stane určitě. Ne, ale dal jsem mu kombo. A on zdrhá, to počít. Nebo že bych vyhrál já? Ne, on nemá zlatý jablka, nebo co dělá? Co blbne? Já si myslím, že on by mě měl nějak zabít, nebo mi uteče. Dobře, tak asi ne. Dobře, congratulations. You won the game? Dobře. OK. Dobře, tak jsem vyhrál a to je všechno. Dokonce jsem, já mám žilský Divadosa teďkon, jsem měl, ten starý. Já si pamatuju, že jsem natáčel ještě, tak to možná bylo tam, kde byla stejná mapa a dal mi úplně totální kombo a to jsem asi nevydal. Bylo to vlastně s basic itemem, s itemy a vlastně já jsem na konci mi do chatu přišel friend request od Real Divados HD. Já jsem mu psal do komentá, já jsem mu psal pod video, že by si mě mohl přidat a on se připojil na CubeCraft a poslal mi friend request a já jsem to prostě nevydal, nevím proč, a už to ani v počítači nemám, protože jsme ho dali do továrního nastavení a teď ho už to video nemám, protože to bylo na starém počítači. OK, tak se vrhneme asi do dalšího videa. Teď jak na to koukám, možná teďkon to bude trošku rozbitý, protože dole vidíte du recorder a u mě taky dole vidíte du recorder, to znamená, že teďkon tam bude dvakrát a mám tady i dva tyhle ty du recordery, jak tady mám tyhle ty dva. Ok, tohle to je vlastně video, který se jmenuje Hraju Egg Wars na sekací mobilu 2 Hardcore Items. Toto video jsem vyhrabal z neuvedených, to znamená, že se podíváme i na nějaký soukromý nebo prostě neveřejný videa, což si myslím, že
Tohleto video mám potvrzený, že můžu ukázat. Dřív bylo veřejný, ale teď jsem ho dal neveřejný. Ale chci vám ukázat, protože tady tohleto je přesně video, kde jsem měl takovej to prostě... Já jsem on zabil a takovýhle věci. Prostě já mám úplně jiný hlas teďko. Prostě to poslouchejte. Tak prostě teďko mě slyšíte, jak mluvím. A tady slyšíte ten hlas jiný úplně. Ok, takže čau lidi, já vás tam mého dalšího videa. Dneska tady jsem zase šel zahrát Egg Wars. A... To je prostě, to je úplně prostě, jako, samozřejmě, ano, poznám se, že to jsem já. Jako, poznám se, ale to je úplně jiný hlas, jako by mě přijde, že jsem se hodně změnil, jako by v hlase, takže takhle. Ale ok, jdeme se na to podívat. Overpowered jako minule, ale... Já to dám trošku slabit, abyste slyšeli ano, mě hlavně. Stejný začátek jako předtím, úplně na stejném místě. Jo. A před chvilkou tady na mě klikali tolik lidí, na mě před chvilkou tady klikalo. A teď jsou všichni totálně... Jo, to se mi stává doteď. Já jsem si teďkon před chvilkou šel zahrát Egg Wars, teda Sky Wars, a chvilku jsem avkoval na lobby, protože jsem hledal nabíječku od mobilu, abych měl právě kolik. No, třeba právě 80%, tak já jsem hledal nabíječku a prostě přišel jsem, prostě jsem se vrátil a všichni tam prostě klikají na mě a na Melon, protože že jo, jajbičko, to je fakt hrozný, ale jako máte výhody, ale je to hrozný taky, no. Ok, jdeme dál. Nevím, kam zmizeli, ale já jdu si teď konco nejrychleji zahrát Egg Wars, aby teďkon další lidi... Hele, nějaký VIPčko, jsem tam viděl červené jméno. ty lagy jsou prostě třeba nejlepší. jdeme na Egg Wars. Takže tým to v 4, jako vždycky. Mm-hmm. A jo, můžete si všimnout, že nemám ten. Nemám, no. Jak tomu říká, no ten Hateful, ale... A zařekl jsem si, že tady tyhle ty videa si nebudu brát Facebook, prostě budu být a buď tam ty, no, tam ty věci, tam ty normální. Tam ty věci, že, tam ty věci. Jakože nebudu mít ani jednu, ani jeden texture pack, anebo prostě budu mít tento. Tento, jakože krásný tam, jako komentování. Třeba v Pocket Edition, ten. Kámo, ten tak zapomenutá snad verze, Pocket Edition, kámo, ten tak snad zapomenutá verze, kámo, ale já na to mám fakt jako velký vzpomínky. Magician, server, murder, jo, to ještě tam nebyly světy, přátelé, servery nahoře v té liště, když dáte play v Minecraft Bedrock Edition, ale měli jste tam jenom světy a přátelé a do těch přátel jste si přidávali servery. Já už nevím jak, ale děkuju Andrisi za to, že jsi mi vůbec ukázal vlastně to, protože jinak bych v Pocket Edition nehrál server, jo. Takže vlastně díky Andrisovi jsem vlastně i našel, našel server, no. Takže takhle, jdeme dál. Pocket Edition, ten resource pack nebo ve starých verzích prostě. A tohle ten. A ne, tam ten, tohle teďko nějaký ten novej, ten meč třeba, tak mně se tyhle ty nový třeba jako nelíbí, ale třeba když s nima třeba, já jsem třeba včera. Abych se přiznal, tak teďko mi to jako až zase tak tolik nevadí, ale jako chápu, tyhle ty, tam ty starý jsou lepší, ale prostě abych se přiznal, tak teďko prostě jako, ne, není to tak, že prostě vidím špatný textury, tak si to jdu vypnout a jdu prostě si změnit texture pack, to ne, ale jako nevadí mi to až zase tak tolik, ale jako teďko. Jsem si zapomněl třeba na počítači dát a třeba jsem, já nevím, tak třeba jako po chvilce jsem si na to zvyknul a prostě no, to je přesně ono. Ale teď samozřejmě kon. Potom, jak když si dám zvyknul, tak je to prostě lepší a takovýhle věci. No, prostě ty texture packy a tohle, že prostě to zlepší ten zlatou Minecraftu, ale i shadery. Shadery nejsou na to, nebo jsou možná. Ok. Špinový display. 50, tak jo. Nevím, kolik počkej, to je nový... všechno stojí. Já si teďko reálně nepamatuju, to je nový mobil, nebo to už je nový mobil, já jsem měl the hlínu, že jo, v tom. A já jsem nikdy neměl skin, jako svůj vlastní skin v Minecraftu snad. Tam ta hlína, co jsem si dal ve starých videí, tak to taky vlastně jakoby není, jakoby to taky nebylo, jako že jsem si třeba
vybral nějaký skin. To bylo od nějakého youtubera, který úplně skončil, že smazal i kanál se. Teď to jak už nevím, jak se jmenoval, ale to bylo taky od nějakého youtubera, si myslím. A potom jsem si použil skin Siria Kareho. A potom Divados. Já jsem nikdy snad neměl a na Java edici mám Muna. No jo. Když já nemám svůj vlastní skin ani snad. Nebo mám, já ho ani nevím, jestli to nepamatuju. Protože jak jste si mohli, když jak jsem vám ukazoval, tak všechno je tak strašně debilní. Debilní, spíš bych řekl, že všechno je tak strašně drahý. Ten, jak můžete vidět, tak ten meč je takový, jak má, jaký je. Takový, jaký je. A jako nevím teda, ale já tam furt tady je ten můj šéf. Teď už pozor. Teď už tam nemám šéf egg, teď už tam mám turtle egg a to je strašně cute. Ten to, co tam mám teďkon, já tam teďkon nově mám vlastně želvý vejce a to je tak strašně cute, to prostě to jsem si koupil, to jsem si koupil jenom kvůli tomu, že prostě to je strašně fakt jako roztomilý. Takže jsem si vlastně koupil turtle egg, ale ten šéf egg je taky dobrý, to musím uznat, že je taky dobrý. Jo, a pokud chcete, tak já udělám ještě potom další klidně díly, kde zase udělám třeba overpowered nebo, a nebo normální tyhle ty věci nebo... Tyhle ty normální nebo věci. Prostě, nebo tyhle ty hardcore. Dobře, já to trošku hejda. Přetočím. Proč, co? Proč cake stojí 50 ironů? To jsem přetočil fakt hodně dobře. Jeden... To, jako vážně, jeden steak 15 ironů? To je hrozný. Lidi, pokud máte voting zakoupený, tak nedávajte. A já teďko nevím kdy, ale tady, myslím si, že tady ten hardcore... To už bylo teďkon, ale nevím, jak to bylo předtím, ale vím, že teďkon, když dáte voting hardcore items a někdo vás hitne a někoho zabijete, když prostě s někým fajtíte a třeba když prostě ho zabijete někoho, tak se vám ty srdíčka neregenerujou, i když máte prostě full hunger bar. Prostě se vám prostě... Nevím, prostě se vám nemůžou doplnit, nemůžou, prostě je to prostě tam natural regeneration falls, tam je, nevím proč. Víte, prosím vás, hardcore je to velmi těžký, ale vy zase si to máte... Já reálně radím lidem, co nemají dávat. A mě snad bude... Já nemůžu si ani koupit leather bundle za 80 ironů, já si koupím toto a už nic, protože už na to ani nemám money. Money. OK, nevím. Jako nevím ani jako co tady jako mám dělat, to je prostě všechno. Takhle, tak dobře, tak takhle to... Prostě všechno. Já jsem prostě nevěděl, co mám v té době říct, já jsem prostě řekl všechno a nevěděl jsem, co mám říct, tak jsem řekl všechno, prostě jako že všechno, prostě nevím. Nevím proč. Protože já nepřežiju vůbec na středě. A ty to budou do mě já tak asi. Já to nepřežiju nikde. A jsem mrtvej. Jo, jinak, pokud se třeba ptáte, že proč třeba v nějakých mých starých videích tam jsem třeba dal, že hraju Murder Mystery, ale ne, a tady jsem dal, že na zekací mobilu, protože... Reálně jsem řekl na zekací mobilu, nebo jsem jenom já rozumím na zekací mobilu? Dobře, nevím. Na stejném mobilu, ano, furt na mém stejném mobilu, ale od té doby... Jo, to je dobrý, že tak, že ho přiblíží prostě k mikrofonu. Se mi to seká ještě víc a tady to jsem si chtěl pojmenovat, že to hru na sekaci mobilu. I když to teda možná, když jsem se potom ještě na ten název díval na YouTube, tak jsem si říkal, že to je takový divný prostě, jo. Že jako kdybych to hrál na nějakým jako, jiným, ale možná, to hru na tom stejném, hop. Hej, už to mě nehytlo, nebo počkej, jaká to byla výška? Říkal, že to je takový divný prostě, že jako kdybych to hrál na nějakým jiným, ale furt to hru na svém. Na tom stejném, hop. Je to mě nezraní, no. Já jsem se říkal, že to bylo ty krajní bloky. Ale ne, nemám, tak si je trošku zapneme. Tak to já jsem okay, trošku snížím zvuk, ale tady. Kolik stojí... A víte, to furt je to úplně stejná média, to je to jméno, že to je furt stejný mobil. Kolik stojí v normal items? To by mě dost, ale dost. Jestli to zajímá, tak já ti teďko můžu odpovědět. Teďko ti můžu odpovědět, že to je 10 ironů. Teda goldu, pane bože. V normál si to, je to 10 a v overpower to dávám furt na Eggworld, to mě prostě baví nejvíc. Tak to je, tak to jsou 3 goldy. A já mám novou čestkovou vlastně obranu vejce dělám sítkem, když hraju Eggworld. Prostě normálně každý to zastaví obsidianem, ale na Eggworld nemáte sekeru. To znamená, že když to zastavíte pořádně truhlama,
je blbý, že když máte dvě, když máte jakoby velkou truhlu a vedle té velké truhly chcete dát malou truhlu, ta truhla vám prostě zmizí, prostě, takže mu to musí tam třeba musíte nějak pošefit, ale není tam sekera, není tam prostě žádná sekera, takže vlastně můžete úplně v pohodě můžete tam dát česky a nikdo to jen tak nezničí. Což je takový docela dobrý. A na to jsem přišel taky od Syria Curryho, akorát Syria Curry tam dával Ender česky, ale ty tady nejsou na Egg Wars. Taky jsem se snažil udělat fake obranu vejc, jak udělal Syria Curry. Akorát prostě Syria Curry tam to hrál na tom, na SGčkách a tady jde, když se podíváme, pokud to teda ukážu, nevím. Podle mě nějak 10, jo, asi nějak 10. Ale nevím, kde to ukážu. Pokud si chcete koupit půl staku, tohodle. Tohodle? Prostě bohu, tak si musíte koupit, tak si musíte našetřit. Jo, vidíte to. Moon is my city, red egg, nebo co tam je. A vidíte ten nápis, no, že jo, takže Syria Curry ho tam neměl, to znamená, že kdybych já udělal fake obranu, tak ostatní hráči vidí ten název, že kde je vlastně ten, to red egg, takže vlastně i tak, i kdybych tam neměl vlastně skin, tak i tak tam prostě, že jo, je to napsáno, to red egg, prostě i tak to tam je napsáno. Půl staku. Takže vlastně by to bylo pek ničemu. Na to iron, takže jdeme na střed, pomaličku. Pomaličku. Kdo se tady zranil? Kdo se teď zranil? A tady nevím, lidi, jestli to byl hacker nebo ne, protože někdo z modrého týmu, někdo z našeho týmu zabil nějakého modrého a k nám nevede žádná cesta a my nemáme cestu na střed. Teď jsem vlastně řekl to, co jsem říkal v tom videu. No to je jedno, poslechněte si to. A uvidíte toho i hlavně. Právě někdo zemřel. Počkej. Dobrý, počkat. Odkud? Kdo? Neříkej mi, že v našem týmu je hacker, nebo někdo tady má hacky z jiného týmu, protože teď koncem viděl v chatě, že náš teammate někoho schodil do vojdu, ale k nám není žádná cesta a my nemáme cestu na střed. A tady není žádná cesta, tady není žádná možná cesta. Možná horem, ale to je blbost, to bych to všiml. Nebo někdo to tady přeletěl na střed. No, tak on, tak ona si nějak musela našetřit, jo. Ano, já se docela bojím, protože oni jsou teďko nový bugy. Janově teďkon nechci ani dávat, já nerad dávám hardcore items nebo basic, jo, jakož já teďkon třeba, když dám basic nebo hardcore, tak lidi to lívnou kvůli tomu, že to nechtějí hrát s takovýma věcmi, prostě to je blbý. A já vám teďkon ukážu, tady byl bug, já jsem vlastně stavil cestu na střed a ten blok se mi položil do nohou a prostě to probuglo jakoby dolů. A to se může stát vlastně úplně každému. A potom vlastně tam máte, že jo, ten bug, nebo není to bug, je to od Mojangu asi povolený, nebo od Microsoftu, protože tohle to už je Minecraft od Microsoftu. Tohleto, že jo, Microsoft koupil od Mojangu Minecraft, takže takhle. Prostě vy jdete do středu a když vlastně položíte blok, tak se položí do vás, jakoby prostě do nohou, nebo prostě na jakoby se položí prostě nad vás. A nad vás, to je prostě nad vás. A spadnete do vojdu, to je hrozný, pokud se mi, tak, teď se mi to stalo, viděl jsi to? Co to bylo? Já jsem teďkon vlastně řekl toho samý. Stalo, tohleto, přesně o tady to mluvím, prostě se to takhle položí do nohou, nebo do nohou. A prostě vy spadnete, to je úplně hrozný. To se stává teď hodně často, protože prostě, já nevím, to je, ale dřív se mi to ne... Steve, skuč to. Já to nechci, já skuč to, spadnu. Jak to mám skočit? Tak skuč dolů na to. To je... On reálně spadnul. Za chvíli ukázka, jak ta věd, jak jsem použil ten jiný font písma, tak tady vidíte, že to Ečko je úplně jediné, je jiný, nebo je tady ještě nějaký, ne, abyste se neprobugovali. Hej, ale ten font písma, ten je jako jiný, ale to Ečko je prostě úplně jiný. To je idiot.
To je normálně idiot. Třeba já. Třeba, počkat. A jo, proč to stavím takhle? Vždyť já můžu dělat toto. Jo, to je to takhle dvojtečka D. To je takový. To je něco já jsem jak Google překlad, když říkám dvojtečka D. Nebo ne, Google překlad, když říkám D. To je jedno. Tak jsem originální stavu, Google překladač. Jak se hráč staví přímo pod sebe, tak tohle to jde úplně v pohodě. Jo, ten hex, ten hack, jak je scaffold. Ne, nám jde na vejce! Ne! To se nějak dochodí. Ne, to schodil. Your egg has been destroyed. Ej, protože to je dole. Ne! Na tom mobilu se to fakt... Fakt seká, no ano. To je tak pravda. Tak seká prostě. Tak seká, že to ani nejde hrát skoro. A jako v pohodě, takhle to je docela v pohodě. Jak kejtce. To prostě vypadá jenom, že se to málo. Ale teď já to vidím, se jako trošku přetočím. Nebo já nevím. Okej, no. Tak jo. Já jsem tady, reálně jsem tady psal set hardcore items. Sakra. Tedy můžete si všimnout, že já vlastně tohle jsem jakoby natáčel samozřejmě, ale reálně já jsem v té době mluvil, i když jsem prostě nenatáčel v té době. To bylo nějak v roku 2019 nebo 18, já nevím, ale prostě bylo to prostě tak, protože jsem prostě byl naučený už mluvit do videa. Tak takhle, a teď už vůbec nemluvím, takže musím se jako prostě rozmluvit, no. Okej. Okej, okay, takže jsme tady zpátky. Jsme už v nový aréně. Nový aréně? A už snad to aspoň... Game using hardcore item. Snad to půjde trošku lépe než předtím. Mm-hmm. A předtím nám prostě vlítli na vejce a nikdo to neochrání. To taky nemám rád. Ale aspoň děkuju Vítku. Díky Vítku tobě, že ty, že prostě... My to máme třeba ty koncvítky nově rozdělený. On obestaví vejce, oba dva potom jdeme na střed, Vítek kupuje upgradey na naše generátory a já mu potom dám diamanty, co kempím na středě, protože jenom přece já to hraju na počítači, to znamená, že já můžu, že vlastně já tam potom vlastně přijdu na střed a čekám prostě jakoby na diamanty, on si tam vezme třeba 5 diamantů, nebo 20, nebo několik tak prostě, aby prostě upgradenul ten diamant generátor, gold generátor, který jsou na vašem ostrově, aby on je mohl upgradenout, a potom, když je upgradene, tak potom tam třeba taky stojí u nás, a já potom vlastně jenom s těma diamantama přijdu, půlku mu dám a půlku si něco koupím, takže vlastně my to máme takhle to, a víte, jak ještě k tomu obestaví vejce. A já nemám rád, když to hraju sám, protože takhle týmy tři potom prostě neochrání vejce, to je blbý. A ten šéf jak je tady dobrý. A ten turtle ještě lepší. Vejce, ale tak, že k čemu, když stejně to byl jenom jeden vlog, stačí prokopat. Jak se dívá na to moje vejce? Šéf. Hej, počkej, co to je? Reálně v chatě je napsáno zahrám gaming, že se udusil. What the fuck? Jak se může někdo udusit v blogu? OK, nechápu, asi nějaký bug, nebo já nevím. No co to bylo? Jo, už jsem se tak, že tady nějaký hacker, ale někdo se tady, počkej. Teď nevím, jestli to byl bug, ale já jsem jako kdyby tady viděl nějakýho hráče. A teďko, on to v chatě napsalo. Aha. Někdo z zeleného... Já si myslím, že to nejsou hacky, já si myslím, že to byl nějaký bug. A oh, okej, okay, nevím. Utopil. Utopil. Utopil je drone. A ne, prosím tebe, ten sufo, nevím, jak se to čte. Tak já to trošku přetočím, protože k ničemu tady kempím, tady prostě kempím na tom. Ten meč stojí... A jako druhý, takže tady to. 80, nice, takže vše nice. Prostě já furt nemůžu tohle. Dobrý den, já si jdu zavřít oči. Zavřít oči? Dobře, okej. Okay. Ne, já jsem si to nejde. Hej, ty kopíruješ moje místo s mým tu rekordérem. Co to je za skin? Co to je? Ježiš, to vypadá tak prokletě, můžu tě zabít? Ne, nemůžu tě zabít, sakra. Já si to dávám takhle nahoru, ten durekorder, protože když si ho dáte takhle sem,
tak on se vám jakoby dá do toho a potom nevíte, kolik minut natáčíte. Já se ho takhle dám nahoru, protože tady se vám vlastně ten do recorder neto. Ten do recorder se vám neto. Vlastně jakoby neschová, takže takhle. Ale potom nevím, který je můj. Já nevím, proč to vypadá tak divně. To vypadá tak divně a tak a prokletě. Já si dám ten do recorder. Okej, už jsem se dal někam jinam, dobře. Dobře. Ale hej, jako 35 minut, to je hodně, jo, docela, už jako, no, 30 minut, už natáčím 35 minut, tohle video jo, prostě nebude dlouhý, no. Tak jenom přece to je reakce, kolik máli to video? Ty, a teďkom by se to hodilo 28 minut, to je taky skoro 30. Tam bych jenom udělal, že o tom to tlačí. Sorry lidi, já to budu přetáčet, když tak toto video dám jako veřejný ho dám. Ale budu ho přetáčet, protože nechci to video mít tak dlouhý. Jude jsem tam viděl. A nebo první byl? Jo, teď jsem dělal, že vlastně, co jsem teď řekl to, co jsem hrál, první je Minecraft, potom druhý je Durecorder, potom třetí je Terrario a už ji nehraju. Teďko včera jsem si volal vlastně s Kubikolou a on vlastně se mě ptal, že jestli ještě furt hraju Minecraft. Nebo teda Terrario a já jsem řekl, už ne, a taky vám tady, už ji nehraju a už ji ani nám stáhlo. Já nechápu to ovládání, Dan mi řekl, že až nám skončí výuka, takže mě naučí znovu Terrarium, protože ona už je úplně jiná a ovládání je jiný a už to nechci hrát. Omlouvám se lidi, nechci to hrát prostě. Který je můj rekord? Který je můj? Ten, co má 36 minut. Terrarie a potom byl... Byl... A potom, nevím, Your egg has been destroyed. Your egg has been destroyed. Vy prostě neumíte obestavovat vejce. Já jsem skákal, shiftoval. Jde ten na mobilu. Jo. Ahoj. Cože? Jo, prostě na mobilu. Prostě získal jsem goldy, počkat. A já nic nezkouším. A jako, jde to, ale jestli to půjde... Počkat, já jsem byl na středě a získal jsem goldy, nebo co se to... Jo, já jsem žil na středě, vlastně, že jo. Obestavovat vejce. Já skáču, když shiftuju. Ach jo, to je tak debilní toto. Získal jsem goldy, počkat. Jo, jo, už asi vím kdy. To bylo na začátku té hry. Jde to, ale jestli to půjde i na mobilu. Teď už to na tom CubeCraftu nejde, já vím, co chci udělat. Já chci udělat nášlapný desky. Nebo jo, je to rešerplay, já jsem to dokázal to udělat na mobilu. Teď už to nejde udělat lidi, jo? Ahoj. Jo. Počkejte, poslouchejte, to je dobrý, to mě to baví. Mě to baví. Mě baví prostě tam to, jak to prostě klape, ne? Klap. Hej, vod, proč tam mám vysvět na mě vyzvánění? To jsem možná měl v tom videu, nevím. Ne, já ho prostě budu blokovat. Jo, on chce, on chce zničit, on to reálně chce zničit, jo, aha. Okej. Okay. Zničí, teda já na mobilu a versus prohráč na Lume mobilu. Warning. Co tam děláš? Já jsem ho zabil! To je ten legendární moment. Ok, tak tohle byl... A, tak já jsem ho zabil, to je přesně ono. To je přesně ono, lol. Vám to teďkom právě... A pokud vám právě teďko odletli... Ok, lidi, jakože to video natáčím hodně dlouho, tak se mi už tady nechce prostě jako... prostě sledovat celý video. Takže já když tak udělám třeba druhý díl, reakce na moje videa, takže takhle prostě nechci, prostě teďkon už je to 30 minut, takže můžu udělat další video, který bude mít taky 30 minut, pokud to prostě nechci tady sedět víc jak hodinu, hej, takže takhle, takže pokud budete chtít další video, tak dejte like. Já asi udělám druhý díl, protože ono to je takový, že nemusím nic hrát, nemusím prostě přežívat ty lagy, teda musím je přežít, když se mi to laguje v tom videu, ale prostě nemusím hrát tu hru, když se to zrovna laguje, prostě dívám na to, jak to laguje. To je jediný, no. Ale můžu udělat klidně další video. Ok, takže pokud se vám to líbilo, nezapomeňte nechat like, odběr, komentář, možná udělám druhý díl, dobře, už se ho furt opakuju, a zatím čus! Ale ještě chci vidět, co se tady stane. Proč jsem na hajvu? Nádherný CubeCraft. Lol. Dobře, co dal? Fakt nádherný, jo. Seká se mi to ještě víc než do Hive ještě půjde.
Okej. Okay. Okay. Takže úplně náhodou u Hiveu se loučím. Dobře. Tak jo, tak já se taky loučím. Čus.